Vážení zákazníci, chtěli bychom vám tímto dnem představit vidlici značky Ninix. Jedná se o vidlici určená pro 29 palců kola, horská kola. Vidlice je v černém matném provedení, zdvih vidlice 100 mm. Na pravé noze má logout systém zamykání. Dále pak levá noha, olej pružina, možnosti tlumení, nastavení tlumení pružení vidlice. Vidlice má také tlumení odskoku, RTVD systém. Je určená pro 9 mm osy, klasický rychlý upinák. Postmont systém pro uchycení kotouče. Vidlice je tedy určená pouze pro kotoučové brzdy. Tuto vidlici najdete na stránkách www.ninex.cz. Dále má uchycení pro Bowden hydraulické brzdy. Krk vidlice je ocelový. Tapr systém 1,1 polovina na 1,1 osminu. Tato vidlice je určená pro jízdní kola, která se staví v cenové hladině od 10 do 15 tisíc korun. Věříme, že na vašem horském kole vám bude krásně sloužit po celá léta. Děkujeme za přízeň. www.ninex.cz